Tak Johne, kdo vám je nejbližší třeba z těch současných trenérů, když jsme tam viděli tak toho? Ten Mourinho byl podobný asi jak já. On tam hulákal a běhal tam po hřišti. A já jsem ještě oproti ním větší borec v tým, že já jsem hrozně sprosté. A to oni nejsou, no. Jo. Takže já se za to se omlouvám, když jsem byl mladý, jsem byl hrozně sprostný, ale i na hráče, i na rozhodčí a na funkcionáře, ale teďka, čím jsou starší, tak už se mě líbí právě takový trenéři, kteří jsou jemní, něžní, kultivovaní. Něco jako Martin. Martin, nebo ten teďka z Plzně, ten Míša Bílek, Vítě Lavička, ať někoho nezapomenu. Ale ten váš, ne, taky takový. Ano, Venca Jílek od nás. Takže to jsou krásní trenéři, já jim říkám krásní lidé. Já mu celý den radím, víš, tak on mě radí, on všechno zapomene, o všech jména. Chceš do? A já říkám, já jsem švanci. Ale prostě dneska nevidím, že by nějaký ten trenér chtěl insultovat rozhodčího. A to jsem já většinou ho proplesknul, jo. No, proplesknul. Pak se si rozuměl. Jsem se, kde je kamera, když se dívala na lidi, tak nazdar, tyho, a tak jsem mu tak dál. To ještě byla jenom jedna kamera na stadionu. Jardo, máte i v hokeji koho napodobovat, když jsme tady viděli ty různé trenérské styly v koučování, že to lidi napodobují, tak je to i v hokeji nebo ne? Jsou tam výrazní trenéři svými gesty? Jsou, tak nebudeme chodit daleko. Láďa Ružička, že jo, ten měl ten svůj známý svetr, který po celou kariéru neslík. Vzádu tu záconu, takže si neustále prohraboval ty vlasy, že jo, žvejkačku ne, jo. Jo, mu řekli žvejkal, ale tam jde o to, že on měl ten svůj charismatický styl a tím on byl známý, věděl, kdy má zasáhnout do hry, kdy má na koho zařvat, třeba i na rozhodčí, jak říkal tady pan Uličný, a znal právě, který hráč hraje, který nehraje, a dokázal během toho zápasu to mužstvo promíchat tak, že to mužstvo potom začalo hrát a vyhrálo, že jo, když se nedařilo, takže ten byl specifický Láďa tady v tom. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.